Ano, hned to bude. Co budu dělat? Co kdybych zpracoval tu dýni? Nápoj z ní by mohl chutnat lidem i bez alkoholu. To by mohlo znovu přitáhnout mé zákazníky. Tak uvidíme. Sakra, to je dneska vedro. Fine, dej mi jednoho dýňáka. Tady to je. Je to dobrý, Fine. Ahoj. Super. Dobrota. A kde je ten farmář? Docházej mi dýně. Kde je, sakra? Už tady měl být. Hej, farmáři, potřebuju dýně. Sama málo, je špatná úroda. Jak už není? Dejte! Ach jo, co budu dělat? Vem si houby, brášku, nebuď smutnej. Děkuju. To je bomba, to tu ještě nebylo. Tak uvidíme. Nazvu to třeba houbošmakulá. Chlastejte, já je potřebuji prachy, dělejte, chlastejte. To je výborný, Fede. To je krásný obrázek. No to je delfín. Ty houbičky nebyly moc dobrý nápad, ach jo. Dobrý den, poprosil bych sklenku vody, prosím, děkuji. Ne to bude. Co je to za plod, co si mačkáte do vody? Měl byste ho vyzkoušet, roste vám za salonem. Naschledanou. Děkuji. Jak za salonem? Jo, dík, je to kaktus. Tentokrát to musí vyjít, jinak končím. Tadá! Fine, ještě jednu sklenku. Jasně, hned to bude. Tady. Děkuju. To je opravdu hodný koktejl. My chceme kaktus! A já ho doběhnu, pronezu oknem. Dejte, já to byl první, já ho chci první. Dej nám kaktus! Kaktus je nejlepší. Dalej mi! Oni jsou na tom závislí. Vždyť mi to tu celý zničí. A dost! Všichni ven! Já na to kašlu. Ahoj, salone.